Takže čus lidi, tady je Simsla a dneska si tady můžeme zahrát, zahrajeme si BMG Drive a já se omlouvám, jestli mě uslyšíte nějak moc nahlasno, moc potichu, protože já zrovna teď chci poprvé, co jsem jako s mikrofonem, takže já s tím ještě moc jako neumím, takže jako se omlouvám, jestli jsou takový prostě zní jako Jarin, amatérsky, ale já prostě to zatím ještě nevím, no. Teď ty věci. Dneska si tak asi zařídíme. Doufám, že to aspoň bude nějaký, nevím, třeba slavný, já nevím. Když tak budou vycházet videa i z Minecraftu, Minecu, že já s kámošama máme náš server, na který se když tak můžete připojit. Pak vám budu dávat, jestli mě to ten majitel, můj kámoš povolí. Tak já si jenom tady dám, tady říkám. Tak můžeme. Dobrý, no. Dobrý. A mě totiž nějak blbne prostě ovladač. Že vždycky, když třeba mám teď také ovladač, že když nebo blbne ovladač, já to mám nějaký divný, že já vždycky, když se rozjedu, nebo jdu dělat něco prostě s tím ovladačem, tak to začne úplně samo troubit, takže se vždycky musím odebrat z toho auta. Voleb. No, ještě máme trup. Čeká, trošku vytuním motor, protože se mi zdá, že je takový stejný perfektní, není takový silný. Si tam dáme i Nike. Tam Supercharger. Já se tam dám tu dvojku. Low compression. Čekejte. Ale já si myslím, že pohoda. Lepší. Urychlí, ale lepší. Jako rychlí. Tak já budu ještě, a já mám tady webkameru, není moc jako perfektní, mám dobrou kvalitu, ale má dobrou kvalitu, ale to je prostě tak pomalý, si budu muset i tu převodovku upravit, aby byla třeba 5 rychlostí měla. No vlastně, že to má ty vole jenom tam rejstisku. Doufám, že to má karantu zjistím. To se omlouvám, pokud budu mít potichu něco nebo nevím, tak můžete napsat do komentářů. Poprosím vás, abyste jakože nebyli na mém protože já to nechci. Tak můžete zanechat like, odběr, furt to jde pomalu. No. Tak jo, dáme si třeba pick-upa pořádně americký. No, to fakt. Dáme si nějakého dobrýho pick-upa. Tady
tady třeba tohle. Je takový starý. Tam jenom vypnu zase hor. Mě to netroubilo, aby vás to nerušilo. Státa má sportovní. Dále tam manuál. Žádný automatik. A bed. Load. Long bed. Počkejte. Dobrý. Je zajímavé, jak Ježíš, klidně. Jo, tady. Ne. Ty brýle. Já nevím, co se to... Co se tam dělá? Jo, tak, počkej, ne, ty brďo, já nevím, jestli co jiného. Jaký normální auto. Počkej se na moje Golf TDI. TDI. Tak si je vypnu. Ten horn. Šmaria. Vypnu si ten horn. Jste potichý. Prčíc. Já budu asi řadit ovladače. A už jsem se rozbutil. To má jenom 4, nekecej. Jo. Kurník. Já nevím, jak mám dát stůl. Na zpátky. Ale já se na to normálně dám automaticky, ať mě to automaticky zařadí. Jo. Když tak já nevím, jestli to video vyjde, protože já ještě moc neuměl s tím YouTubem. A zastříhání videí, takže to nebude jakože perfektně, tohle to se moc omlouvám, takže to bylo blízko. To tady zariskuju.
No, dáme si jaké jiné auto. Třeba... Ne, třeba. Ať se zkusím podívat. No, nic. Tady to bude... Tady. No jasně, ale on je tady jenom jeden. Proč tady tenhle ten... Jo, tady to je. Našla jsem to. Jsem slepý jak patron. Chci tam vypnout? Dobrý. To je zase manuál. Je to pomalý jak šmek. To je rovný prostě. Dáme tam třeba sportovní imunit. 5. A nebo nechám si automatik, ale dám si 6. Lepší. Když tak ještě můžete dát odběr kanálu Filasik 90 nastavení, Filasik, protože si dovedete je tu na konci. Můžete dát jako odběr, to je můj kamarád, který vlastně ten server a ten Discord. Ten server je celosvětový, že tam jsme pozvali youtubery třeba Firiakovi, Bolka, nebo Volce, nevím jak se jmenuje, Mark, Mori tam je, teď mám mě. Takže můžete dát odběr. Klasikovi mě OSCZ, to jsou to moje kamarádi. To je všechno. Ne, já jsem... Tak nic no, tak čau.